Ahoj zdraví Zazi! Už jste si určitě někdy připravovali playlisty písní či pásmo hudebních klipů na svoji party nebo akci. A jistě jste byli rozčarováni z toho, že každý příspěvek hraje jinak na hlas. A tak vás možná napadlo, jak to řeší rádia, televize, YouTube, Spotify, iTunes a další. Bingo! Existuje něco, čemu se říká normalizace hlasitosti. A já vám o ní dnes něco povím. Hlasitost, anglicky loudness, má značku velké L a jednotku 1 son. Vyjadřuje subjektivně vnímanou intenzitu zvuku. Intenzita je oproti tomu veličina objektivní, s jednotkou decibel. Hlasitost se může v průběhu času měnit. Může klesat nebo růst. Téhle změně říkáme dynamika. Jistě znáte italské hudební názvosloví piano, forte, crescendo, decrescendo. Rozdílu mezi nejsilnější a nejtižší hlasitostí pak říkáme dynamický rozsah, anglicky dynamic range. Zvukový signál má tedy svoji hlasitost, která je dána sumou energie v něm obsažené. Kromě toho má však i krátkodobé intenzitní výchylky, kterým říkáme špičky, anglicky peak. Všechny zmíněné aspekty normalizace hlasitosti zohledňuje a my se konečně podíváme do programu Adobe Premiere, který normalizaci umí. Normalizovat hlasitost samozřejmě zvládá i spousta jiných programů a plugin. Například od firem iZotope nebo NewGen. Málo kdo ale ví, že tuto možnost má v sobě právě Premiéra. Než vám ukážu jak na to, trochu si zagooglíme. První heslo. Normalizace hlasitosti ČT. Hned první link nás přivede na stránky našeho veřejnoprávního média, kde se dozvíme, že Evropská vysílací unie EBU vydala doporučení R128. Nejen, že Česká televize toto doporučení respektuje, ale není sama. Na tento standard přistoupila i další česká média, včetně rádií. A co toto doporučení obsahuje? Máme u pořadu hlídat program loudness, průměrnou hlasitost, loudness range, rozsah dynamiky a maximum true peak, špičku signálu. A to konkrétně tak, že průměrná hlasitost má být na hodnotě -23 lufs s odchylkou +/-1. Měření má být podle standardu ITU-R BS 1770 a maximální špičková hodnota -1 decibel true peak. Pro YouTube jsem podobně přesnou specifikaci nenašel, avšak Google napoví. Průměrná hlasitost pro pořady na YouTube by měla být -13 lufs. Ještě se v tom všem vyznáte? Nezoufejte, už jsme jen krok od výsledku. V našem případě srovnáme hlasitost 2 audiotracků. A to rovnou pro platformu YouTube, tedy na -13 lufs. Z menu file dám povel Export Media a zvolím cílový formát, v tomto případě Waveform Audio. Na kartě Effects zaškrtnu položku Loudness Normalization. A voilà, zde již přímo naleznu preset R128, doporučení, které respektuje právě Česká televize. Já však chci normalizovat pro YouTube, proto zvolím měřící standard ITU-R BS 1770 a přizpůsobím hlasitost na -13 lufs. A je hotovo. Můžu exportovat. Na závěr ještě kontrola, jestli normalizace hlasitosti v programu Adobe Premiere opravdu funguje. Jo, funguje to. Za skladby moc děkuju serveru hudebníbanka.cz. Je to nyní s tou normalizací jasnější a jednodušší, ne? Tak to vyzkoušej, ať máš kontrolu nad finální hlasitostí svých pořadů. Jo a taky se podívej na příští video. Díky.